Dobrý den, vážení diváci kanálu Dany Vlaky TV. Vítám vás u 8. dílu z dokumentární série, která má název Žabotlam – Legenda na kolejích. V tomto díle uvidíte, jak vypadaly poslední měsíce posledního Mohikána řady 451 v pravidelném provozu. Tak přeji příjemnou zábavu. Thank you.
To je pro dnešní díl úplně všechno. Doufám, že se vám tato dokumentární série líbila a že jste se něco nového o legendárních žabotlamech dozvěděli. Někdy příště, naschledanou diváci. Prosím, ukončte nástup. Vrátím přichází odjezd.